Music Club v Pardubicích, jedině Big Bang. Dnes krátce před 14. hodinou došlo na silnici mezi obcí Ostřešany a Chrudim k tragické dopravní nehodě, kdy 37-letý řidič osobního vozidla zřejmě z dosud nezjištěných příčin přejel do protisměru, kde se čelně střetl s protijedoucím osobním vozidlem. Řidič tohoto vozidla bohužel na místě svým zraněním podlehl. Komunikace bude uzavřena přibližně 4 hodiny. Music Club v Pardubicích, jedině Big Bang.